Milí přátelé, cituji 41. verš 105. žalmu. Otevřel skálu a vody tekly proudem. Valili se jako řeka vyprahlými koryty. Bůh vyvádí svůj izraelský lid z otroctví Egypta. Vede je pouští suchými a vyprahlými místy. Nikde žádná řeka, ani voda. A přesto se jim o vodu postaral. Dokonce v hojnosti. Udělal to nejméně pravděpodobným způsobem. Vyvedl vodu ze skály. Co můžeme čekat od skály? Nevypadá nic moc. Je nepřístupná, chladná, nic na ní neroste, prostě neplodná. Tak proč by v ní měla být voda? Co je na ní vůbec dobrého? Buďme ale pozorní. Sám Bůh, který vždycky chce být se svým lidem, bere na sebe podobu skály. V prvním listu ke Korinským říká, pili totiž z duchovní skály, která je doprovázela a tou skálou byl Kristus. Poznáváme, sám Bůh byl skálou a z něho samého vycházelo veškeré zaopatření a hojnost pro jeho lid. Vhodný příklad i pro nás. Jednou měl Mojžíš do skály uhodit, jindy zase k ní promluvit. Když k ní přistoupil ve víře a v poslušnosti, pak se zdánlivě nepřátelské skály vytrysklo množství životodárné vody. Která se valila do pouště jako řeka. A co v našem životě? Není to často podobné? Časem se může stát, že prožíváme vypráhlost, takovéto období, kdy se nám zdá, že jsme zcela sami. Ale Bůh s námi je. Může se projevit jako skála. Na pohled se nám může zdát nepřístupný a my máme pokušení vzdát to, odvrátit se od něj. Jakmile ale Ježíše ve skále rozpoznáme a přistoupíme k němu ve víře a poslušnosti, pak z něho, ze skály se na nás doslova vyvalí proudy živých vod, které občerství naši duši, naplní naše potřeby. Víra a poslušnost nelze od sebe oddělit. Ježíš byl poslušen svému otci, byl tak plný víry. Stejně i my máme být tak poslušní, tak plní víry. Začíná to poslušnosti k jeho psanému slovu Bibli. Poslušnost je skutkem víry. Jen tak se můžeme Bohu zalíbit. Takovým dává svého ducha. Takové vede a obnovuje, dává jim sílu překonat všechny překážky. Ano, Bůh je a odměňuje se těm, kdo ho hledají. A tak buďme poslušní, hledejme ho na každý den, odměnou nám bude jeho přítomnost. Shrnu to naše zamýšlení se jedním veršem ze 14. kapitoly Janova Evangelia. Ježíš nám říká, kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj otec ho bude milovat. Přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Přeji vám všem Boží pokoj!